Žebráci na ulicích velkých měst byli, jsou a budou. Jsou to chudáci, kterým bychom měli něco dát. Jenže co když je to v některých případech tak trochu business? Občas je potkáte na ulici, většinou ve větších městech. Postavy posedávající na frekventovaných místech, v ruce kelímek nebo klobouk a čekají na to, že se kolem jdoucí zastaví a hodí jim pár drobných. Ve středověku žebráci a žebračky stáli nebo seděli u hradní brány a spoléhali na dobrosrdečnost lidí, aby vyloženě nepošli hlady. Kostnatá natažená ruka, špinavé oblečení, často spíchnuté třeba jen z pytlů na brambory. Většinou dostali kus chleba nebo kousek sýra, nějaký ten groš jen sporadicky. A většinou je obdarovali lidé, kteří na tom nebyli o mnoho lépe než oni sami. Postupem let se kvalita života i pro lidi s nízkým příjmem změnila. Nicméně žebráci z ulic nezmizeli. Zdomovce a žebrající individua na ulicích potkáváme i v dnešní moderní době. Řekněme si to ovšem zcela upřímně. Není žebrák jako žebrák. Na ulici žije mnoho lidí, kteří skutečně žádné zázemí nemají. Nemají práci, bydlení, žádné prostředky. Nemají dokonce ani nikoho, na koho by se mohli obrátit se žádostí o pomoc. Často jsou to alkoholové a drogové oběti, které nemají ani ty nejmenší ambice cokoliv na svém životě změnit. Mezi žebráky, nebo řekněme mezi lidmi z ulice, se ale dají najít různé osudy. Někdo se dostal mezi lidi bezdomova vlastní chybou, hloupostí nebo závislostí, jsou ovšem i tací, co zůstali bezdomova a prostředků prostě jen nedopatřením a tím, že se dali semlít kolotočem života. No a najdou se i tací, co na ulici žebrají, protože prostě chtějí. Nemusí dělat nic, jen čekat, co jim dohodí a přitom to nemusí být nikterak málo. Jak se to vlastně stane, že se člověk dostane do situace, že skončí na ulici? Můžeme použít několik případů. Drogově závislý muž. Drogy se pro něho stanou prioritou číslo jedna. Přijde o práci, tedy o zdroj příjmu. Aby bylo na drogy, začne dělat dluhy, které logicky nemá z čeho splácet. Neplatí nájem, energie, prostě nic. Celá situace vyústí v to, že o střechu nad hlavou přijde. Zdravě uvažující člověk by se k tomu nejspíš postavil čelem a zabojoval, aby to nemělo tenhle konec. Ale závislost brání logickému uvažování. Rázem je člověk na ulici. Dál se schánějí peníze na drogy a zoufalec se tak propadá čím dál tím níž žebříčkem společnosti. Mezi drobnými krádežemi posedává na ulicích, kudy prochází velké množství lidí a žebrá o pár drobných. Pak jsou tu ti, kteří prostě třeba jen naletěli na nějaký podvod. Onemocněli, rozpadl se jim vztah a tak nějak jen linkavostí nebo prostě smůlou se ocitli na ulici. Tito lidé ale nejsou klasickými žebráky. Většinou se jim představa toho, že jim někdo hodí pár drobných příčí. Velká část této skupiny lidí bezdomova se dokáže odrazit a vrátit se ke klasickému životu. A jak na vás působí, když je na ulici muž a místo, aby jen na vás natahoval ruku, hraje perfektně na housle? Je to žebrota? Nebo je to busking, což je anglický název pro umělecké vystupování na ulici za odměnu? Záleží asi na tom, kdo se na to jak dívá, jaký k tomu má přístup. Ale je třeba říct, že tito lidé očekávají drobné za něco. Něco nabízí. Rozptýlení, zážitek. Je jedno, jak to nazveme. No a potom tady máme kategorii žebráků, kteří pojali žebrání jako velmi solidní a solventní biznis. Jedná se o jednotlivce, ale i o velmi dobře organizované skupiny lidí. Velmi často cizí národnosti. Zkusme se nejprve podívat na ty jednotlivce. Sedí a čekají, nebo i kolikrát dost přidrzle oslovují kolem jdoucí. Dost často mají ve tváři pohled suveréna, ostřílení životem na ulici. To bychom si mohli myslet, jenomže kolikrát zázemí mají. Žebrota je prostě jen způsob výdělku, tedy spíš zdrojem peněz. Nejčastěji se potkáme s těmito osobami v Praze. Hlavní město je pro tuto činnost Zlatý důl. Nejeden žebrák má v kapse telefon dražší než vy sami. A jak k němu přijde? Normálně si ho koupí. Koupí si ho za peníze, co dostal na ulici. Nenechte se mýlit představou toho, že v tom již zmíněném kelímku nebo klobouku skončí pár drobných. Ano, někdy jistě bude den, že by to dalo tak na 3 krabičáky. Ale taky se poštěstí a za pár hodin bude mít takovýto žebrák víc, než pracující člověk za celou směnu někde ve fabrice u pásu. Jak je to možné? Prostě je.
Chytil dobrý flek na ulici, kudy prochází velké množství lidí, převážně cizinců. Lidská dobrota přeci jen úplně nezmizela. Zatím. Někdo do klobouku hodí ze soucitu s nelehkým životním údělem, někdo pro svůj vlastní dobrý pocit a někdo jen, aby se zbavil dotěrných proseb podrobné. Mnoho lidí taky projde kolem a jen opovržlivě kouknou na žebrajícího. Jiní o tyto postavičky ulice nezavadí ani tím pohledem. Jakoby tito lidé byli průhlední. Pořád však existuje poměrně velké množství lidí, kteří se slitují a peníze dají. No a pak tu máme organizované skupinky žebráků. Biznis, jak když ho vyšije. Na ulici stojí žena. Ušmudlané oblečení, rozcuchané vlasy, nervózně postává v místech, kde jí míjí stovky lidí. V rukách svírá cedulku, na které se píše něco o tom, že její dcerka potřebuje operaci a pojišťovna to neproplatí. Před sebou na zemi něco, do čeho lidé mohou házet drobné. Ve tváři nešťastný výraz. Zmínka na cedulce možná chytá za srdce. Na druhou stranu, proč schání prostředky na operaci nemocného dítěte tímhle způsobem? Proč neosloví některou z organizací? Jistě by to bylo efektivnější. A hlavně, když má tak vážně nemocné dítě, proč není v tuhle chvíli u něj? Proč to děcko, kvůli kterému prosí o příspěvek, nesvírá doma v náručí a nevěnuje se mu? Místo toho je každý den na ulici a žebrá. Někdy můžete vidět, jak se u ní zastaví velmi dobře oblečená dáma středního věku. Povídají si. Na první pohled by se mohlo zdát, že tato žena chce znát osud nebohé žebračky. Chyba lávky. Je to její šéfová. Přišla si pro denní tržbu. Na ulici má několik takových pracovnic. To je biznis, panečku. A takhle to funguje u skupinového žebrání. Dost často se jedná o cizince a věřte tomu nebo ne, jedná se o velice výdělečnou činnost. Žádné odvody, žádné daně. Vždyť jsou to ve své podstatě milodary. Jak vlastně poznat na ulici, komu pár drobných dát a komu ne? Kdo je skutečně potřebuje, aby si koupil nějaké to jídlo? Jak poznat, jestli ten dotyčná, nežebrá jen proto, aby měli na krabičáka nebo drogy? Jak poznat, že to nejsou podvodníci, co vydělávají na lidské dobrostatečnosti a soucitu? Trochu to vypadá tak, že někteří žebráci si pletou lidskou dobrotu s lidskou hloupostí. Je přeci tolik hlupáků, co jim jejich smyšlené, srdcerivné historky zbaští a peníze jim dají. Žebrota jako taková je ve své podstatě prostředek k získání peněz. Ať už ta pasivní, kdy se jen postává nebo sedí na ulici, nebo aktivní, kdy je zapojené oslovování kolem jdoucích nebo nějaká street činnost. Žebráky potkáváme v ulicích, někdy vzbuzují opovržení až zhnusení nad lidskými troskami, někdy v lidech žebráci vyvolají lítost. Každý je vnímá jinak a má na ně svůj pohled. Je na každém z nás, jak se k tomuto stylu života postavíme. Nicméně, než sáhnete do kapsy nebo peněženky pro pár drobných, zamyslete se. Třeba by dotyčnému víc pomohlo donést mu něco k jídlu, teplý kabát nebo nabídnout práci. Nevždy se to setká s poděkováním. Právě záleží na tom, do které již zmíněné kategorie ten žebrák patří. Na druhou stranu, nechceme lidem říkat, aby byli lhostejní. Dobré srdce a chuť pomáhat je jakousi ozdobou člověka a v dnešní době už poměrně vzácnou. Jen svou velkorysost směřujte tam, kde je skutečně zapotřebí. A to je pro dnešek vše. Děkuji za zhlédnutí. Budu moc rád, když mi do komentáře napíšete svůj názor či zkušenost. Mějte se krásně a zase příště.